a jdeme po stopách zmizelý Šumavy na Zhůří a pořádal až na Roklan. Máme tady sebou i pana Masaře. Výhled ze Zhůřího, tam na zádu ještě poledník. A čekáme, až se uvolí lavička na pocit. Tady mám tady pro tebe nějakou lišku. A druhou. Máš to natočený. Tak konečně se na nás dostala řada. A Mareček si užívá poplavačku. Pohodička poloční. Jo, tohle doma nezkoušíme. Tohle doma nezkoušíme. Víme, že z tohle nebude nějaký deštík. Lavička parádní. Srandičky na Zhůří. Už nás čeká nějaký deštík. Pokračování záhad s Markem Šestákem. Jú, hej. Ber to tam. Jak je to velký? No to někam jsou věc. Taky zazněný. Tak nějak takhle vypadalo Zhůří dřív. A tady míříme na další záhadu. Tak po stopách zmizelý Šumavy pokračujeme dál na místo štědrovečerní nehody. A trosky letadla. U Zhůří, který tady spadlo na štědrý večer. Když myslel, že přistává v Praze, přitom to tady píchlo do lesa. To zabije času. Docela zapidlý. Marek na flusárně. Tamhle jsou pozůstatky bývalý vesnice na flusárně. Čere, kde to jsme? Na kozích hřbetech. To je parádička, co? Tady si vykozí. Kam nás zase cesty zavedou. Ale, to si děláš srandu, ne? Takový enduro tady. Takový enduro. Do prdele! Pomoc! Tak teď jsme si dali rampage. Neuvěřitelný. A teď si sfištíme do Rennsteina podél potoka. Jo, skalky. Neoznačený urbex, rozpadlý barák a starý mlín, bývalý a vodopád k němu. Skvělý místo. Ani nikde označený. To je stará pila. Tady byla nahoře označená stará pila. Možná, že tohle bude k tomu. Tak tahle lávka asi není na přecházení. Půjde to? Možná, že to půjde, ne? Přejít. Kdo si neporadí, nemůže do drobe žáden. Suchou nohou. Před. Slušný vejšák. Je to nějaký čevak. Je to čevak. Díky, jdeme dál. Další záhady. Další záhady. Docela houpe. Docela se to houpe. A pomoc! Ty vole, to je úplně s tím, vole. Ale to jistě spadne. Pozůstatky bývalý pily. Teď se nám ale spadnul do potoka. O, moc tady toho nezbylo teda. Továrna Václavikik, nebo tak nějak. A takhle to vypadalo dřív, a takhle to vypadá teď. A takhle vypadá Marek. Záhada pokračuje. Popojili jsme o kousek dál a Václavik je daleko větší. Jsme do Rennsteina a zrovna se tady rekonstruuje most, tak ho vidíme ještě dřív a projedeme se dřív než kdokoliv. Vypadá to dobře, viď? A jak je to na šikmo? Pěkný. To na Šumavu, na další záhadu ze zmizelý Šumavy. Seriálu Zmizelá Šumava, poklad na Winterbachu.